Krásné ráno. Teď nás po týdenní pauze opět čeká cestování s kořením. I tento týden pro vás máme zajímavosti, rarity a netradiční postřehy ze světa a samozřejmě tipy na cestování ze všech koutů naší planety. Teď se vydáme po stopách španělských tradic, konkrétně do městečka Colmenar Viejo nedaleko Madridu. Festival, který se tam slaví, je totiž velmi neobvyklý. Skupinky tamních obyvatel, převlečených za farmáře, honí ulicemi města člověka v kostýmu krávy. Připomínají si tím tradiční nahánění dobytka. A teď se vydáme do Asie. V jedné z ulic uprostřed japonského města Yokohama se objevily kontroverzní automaty. Všichni zájemci si v nich totiž můžou nově po 24 hodin denně koupit velrybí maso. Zatímco ochránci zvířat o nápadu nechtějí ani slyšet, místní obyvatelé přístroj vítají. Velrybí maso je pro ně výjimečnou pochoutkou. Vzpomenete si ještě na to, jaké to bylo, když jste byli malí a bezstarostně jste si hráli s autíčky nebo panenkami? Návrat do dětství si teď ve Velké Británii může užít prakticky každý. Výstaviště Olympia v Londýně se na pár dní proměnilo v království hraček. Pokud se chcete i vy inspirovat tím, co pořídit svým ratolestem třeba k narozeninám, máte teď jedinečnou příležitost. Určitě jste už někdy slyšeli o bájném nacistickém pokladu. Nizozemská vesnice Omeren se stala centrem honby za touto pověstí. Lidé v obci hledají zakopanou nacistickou kořist v hodnotě několika milionů eur. Úřady totiž po 75 letech zveřejnili mapu vytvořenou vojáky, která údajně ukazuje, kde ukradené cennosti od druhé světové války leží. A teď se společně vydáme do Afriky, konkrétně do exotické Keni, která se po letech pandemie opět začíná těšit přílivu turistů ze zahraničí. Jenže s rostoucím počtem lidí se zvyšuje i nečistota a okolí hlavní vodní tepny řeky Nairobi se pomalu stává neobyvatelný. A výpravou na africký kontinent naše dnešní cestování s kořením končí. Už za týden se ale můžete těšit na další zajímavá místa ze všech koutů naší zeměkoule. Tak si tuhle dobrodružnou výpravu určitě nenechte ujít.